probíhá vlastně demolice původního mostu. Rozpalujeme ji na jednotlivé kusy, snáší se konstrukce dolů. Co se týče toho postupu, ta severní konstrukce, ta při pravém břehu, bude rozdělena na čtyři díly, odložena tam na přilehlý pozemek, kde bude rozpálena ještě na menší díly, ty budou odvezeny do šrotu. Tato jižní konstrukce tady u nás bude rozdělena pouze na dva kusy, jeden větší, jeden menší, a ty budou následně odloženy tady do přilehlého parku a budou sloužit vlastně pro památku na tohle ten krásný most, pro veřejnost, aby se vidělo, co tady kdysi stávalo. Ten most byl postavený v roce 1907, takže nějakých 111, to si dobře počítám. Postup stavby. V podstatě, jakmile sneseme tenhle původní most, tak proběhne demolice toho středového pískovcového pilíře, neboť nový most už bude jednopólovej, a hnedka začínáme zakládat nový most, nový opěry, nová konstrukce, tak aby jsme ho stihli co nejrychleji.